Příští týden je o něco méně velmi důležitých událostí, nicméně budeme sledovat vývoj maloobchodních tržeb ve Spojených státech a pravidelné čtvrteční žádosti o podporu nezaměstnanosti. Z tohoto důvodu bude vývoj příštího týdne ovlivněn zejména těmi událostmi z tohoto týdne, což je zveřejněný údaje z trhu práce ve Spojených státech a včerejší výstupy z Evropské centrální banky, kde centrální banka snížila sazby, například depozitní sazbu do mínusu, dále oznámila spuštění LTRO a připravenost pro další nákupy aktiv pro dodání likvidity na trh. Z tohoto důvodu vidím poměrně menší prostor pro nějaké zásadní impulzy směrem dolů. Očekávám, že trhy mohou nadále atakovat svá historická maxima, zejména ty evropské. DAX můžeme vidět dle mého názoru i nad 10 000 body. Naopak určitým rizikem příští týden může být snaha o výběr zisků na bankovním sektoru, který prodělal za posledních několik dní poměrně velmi silné rally.